Dangerous Dave je hra na PC. Je to hra na přání od Pampero, který je tamhle někde pod kamerou. A já se na to podívám teda. Ten název mi něco říká, ale hru jsem asi nikdy nehrál. Tak. Je to na čas? Není. Vypadá to logicky. Čili bych měl ještě nějaký jetpack. Asi ho nemám. Já nemám nic, nemám ani střílení. Takže tady asi všechno prostě jenom vyžeru. A pak mě to asi pustí do dveří, kam mě to asi teďka nepustí, že jo? Nebo jo? Určitě ne. O. Aha, teďka tam můžu. Takže tohle už sbírat nemusím, to jsou jenom body. A když to všechno seberu, nedostanu nějaký bonus třeba. Tam je nějaký speciální diamant. Zkusím jinak to moc vyžírat nebudu, jestli jsou to jenom body. Možná by se to mohl dostat v život, ale... To nevím. Dobrá práce, už jenom 9, jo. Abych někam došel. Ne, aby byl konec hry. A vohýnek. A to mám jako sebrat já, k támhle ten. Mám spáchat sebevraždu. Asi je za to hodně bodů. No není. Stopade, jo. Kvůli tomu nebudu páchat sebevraždu teda. Tohle to si vemu. A tady žádný dveře nevidím. Ono to bude ještě... To nebude na jednu obrazovku jenom. Ani na dvě. Ono to bude nějaký ještě složitější. Tamhle dole se asi utopím, tak tam taky nejdu. I když tam by to možná šlo nějak plavat, ale radši to zkoušet nebudu, dokud nemusím. Tak jednoduchý level evidentně byl jenom ten první. Na jednu obrazovku. Tady to už budou rozsáhlejší. PCR napsaný těma chapadlama. Tak, ještě 8 a něco se stane. Pistole, hele, budu moc začít střílet asi. No jo, nekonečně nábojů, se zdá. Taká mrcha. A ještě střílí, ale já jsem ji sejmul. Tamhle zase někdo vyleze, samozřejmě. Počítat předem. Sakra, jsem neměl jít asi takhle, to je blbost. Mě vodila, já to nestínu zareagovat, no, i to říkám. Jsme se sejmuli navzájem, co teď? Zbraň mám. Doufám, že je tady všechno vymlácený tak, jak bylo. No, jasně, takže klasika, jo. Nejdřív se dostanu někam a pak už se nedostanu nikam. Už ani nepřeskáču tady to. To nemusím úplně tak zblízka, on skáče docela daleko. Naopak trošku z dálky potřebuju. Nevím tady, jestli už jsem byl, nebo jestli tady vyleze mrcha. Tady jsem asi umřel. Tady už jsem nebyl. Posuňte mi obraz. Taky prsten. Jenom prachy, jo. Počkat, lítat ještě nemůžu. Tak tamhle to asi bude jetpack, to zelený, pode mnou. On padá šikmo. Já můžu do dveří, ale tam jsou nějaké věci, které můžu sbírat. Se tady vyžeru a jdu radši do dveří teda. Tam by to dopadlo špatně. Jestli by nebyly nějaké další dveře ještě tam dál. Aby se člověk nemusel vracet. A teď už nemám zase nic, sebrali mi pistol. Vidím odvírač dveří. Ano, to je nějaký... já se mlátím o strop hlavou. To je blbý. Kdyby to bylo tak, že jako vyskočím, zarazím se tam po tu dobu, co bych měl letět ještě nahoru, tak bych mohl brousit hlavu po stropě a to by šlo, ale tady, když se takhle odrazím, tak mě to tady zabije. Takže já si tady natrénu, jak daleko můžu jít z toho. Jo, můžu tam stát na patě. No, to nevím teda. Jau! Ono to na mě šáhlo, ani jsem tam nepadal. Tak to musím skákat ještě dřív. Trošku je tady divný to padání, protože já když skočím, šikmo,
a přestanu skákat ve vzduchu šikmo, tak padám normálně rovně dolů. To je dobrý. Ale když jdu a spadnu, tak on padá šikmo. A ne rovně dolů. No a teďka tohleto, co s tímhle? Počkat, já tam asi nemám teďka jít. Já si mám vzít určitě jetpack někde tamhle na straně. Pak to přeletět. Ježiš. Já nemám pistoli, já tady střílím na úplně zbytečně. No to je přesně ono, jak padám šikmo, což jsem nechtěl vůbec. Takže střílíš úplně stejně nebo pokaždý jinak? Vypadá to, že úplně stejně. Vždycky tady. Au. To jsem nepromyslel tak daleko. Jsem jenom doufal tak daleko. Game over, no, to je dobrý. No, teď už ale budu mít život k dobru, protože neumřu tam, kde jsem umřel, doufám. No, tak ono to asi nebude úplně tak jednoduchý, že těch 9 levelů by možná bude stačit. No, takže tady už mám otevřený vrata, ale musím... Já do té vody radši nepůjdu. Tady to mám určitě, abych si to vyzkoušel. Já to obejdu, vůbec si to nevyzkouším a pak až to tam někde budu potřebovat, tak to nebudu vědět. A kdybych chtěl, abych si to pořádně vyzkoušel, tak by mi to tam dali tak, abych jim to nemohl obejít. No, takže tohle je primitivní. Teď to začne. Tady to zastřelování nepřítele za obrazem. Sakra, teď jsem zkoušel nějak moc. To netrefí. Trefilo hezky. Myslel, že to tam nedoletí. Nebo takhle, že on... On proběhne dřív, než to tam doletí. No tak zatím mi to jde. No takže tohle je v pohodě. Tohle je divný posun v obrazu teda, že musím skočit na tu plošinku zrovna, když se posouvá ten obraz. A tady to přesně jak... Já normálně bych spadl rovně dolů, jenže to nejde. Jak to, že to jde? Jak to, že teď to došlo? Sakra. A pak už to nešlo zase. Pak už to šlo šikmo. No příště se podívám tam dál, teďka ještě ne. Teďka to nejdřív dohraju. Takže tady musím tam dál, podle mě to přeskočit určitě nejde, je to jenom takový chyták, abych to tam zkoušel jak blb. A přitom to nešlo. Takže teď tamhle nemůžu stát, tady nade mnou, a tamhle dolů, když spadnu... On střílí jinak? Pokaždý. Teď tam jsem stál a tam mě to zabilo a ty tam vůbec nestřílí. Počkej, teď se trefil tamhle do té mezírky. No teď střílí prostě jinak. Takže když teď já takhle půjdu sem a sem, tak mi to střílí přímo do hlavy. Teď tam střílel jednou, tam střílí dvakrát. Ne, jsem to měl vypočítaný tak hezky. Ne. No hele, co když půjdu spodem? No tak je to jednodušší. Teď střílí jinak? No, o kus. Takže když půjdu nahoru, teď tam půjdu a teď mě nesejme. A minule mě sejmu. A pak spadnu dolů a tam se mi nic nestane. Jo. Teď je to bezpečný. Teďka půjdu sem. Tady mě to zabilo minule, teď mě to nezabilo. Tak. Tady mě to zabilo úplně před minule. Poprvý. No a když já skočím tam na tu plošinku, tak tam se vypadá to, že jsem v bezpečí. Takže... Měl bych v pohodě. Tady. A teďka musím někam sem. A rychle zalezu. No, ještě že tak. Nějak by mi sejmu. A rychle pryč. A ježiš, tady je ta voda, kterou jsem právě nevyzkoušel. No, tak ji radši zkoušet nebudu. A se s ní možná dá plavat nahoru. Kdybych tam jako vylez. Jetpack. Přesně jak jsem věděl. Jenže teďka musím zpátky. Ta horší věc, voda, ta bude hodná určitě, ale testovat to nebudu. No teď tady přes tu příčernost musím zpátky. Ne, ne, ne. Teď. Proč jdu horem vůbec? Protože tady by to mělo být bezpečný.
Dobrý, no. Ale dali mi jetpack. Ano. Nevylezu tudy třeba? Nevylezu, tak tam vyletím, protože já to obcházet nebudu, jo. Dobře, já to radši obejdu, nebo mi ještě dojde ten jetpack na cestě zpátky. Někde se zaseknu a... Ne, ježíš, zase tenhle... Já jsem se nechtěl. Všechno se komplikuje. Někam zpátky, skrč se aspoň nebo něco. Tak. Dobrý. Tak. Startuju. Cípnu to. Startuju. Cípnu. Tak, teďka se musím... Jetpackem by to bylo ideální se tam nějak dostat. Nějak líp. Tady dole je to bezpečný, takže tady si to zase vyčíhnu. Kdybych šel horem, tak mě zabije, takže já musím být normálně spodem. Takže zabijí mě tamhle v mezeře, když budu dole, tak tam je to furt bezpečný. Takže on střelí teď a pak mě nezabije. Ale stejně musím čekat. Takže teď, pak musím čekat a pak, tak. A teďka, ježišmarja. Střelí mě pod nohy, doufám, že to nestřelí o milimetr vejš za chvíli. Střelí mě pod nohy a pak je to bezpečný. Takže teď, pryč, tak. A teď nevím, co mě tady ještě čeká. Půjdu radši tudy. To prčic voda, já si bojím. Náhodou by mi to něco udělalo. Já si myslím, že ne, že v tom bude plavat. Ale radši ne. Tady půjdu do neznáma. Tam nejdu. Žádný nepřítel. Ale... No tam radši vyjedu. Radši rychle, ono to nějak ubejvá. Dobrý. Tak ještě 6. A jeden život, no to není dobrý. Aha. Ta hezká grafika zase se střílecím blbem. Je, já můžu jít po stromě. Ne, ne, ne. Proboha, neles na to. Je to tam nějaký divoký. Je, takže tady lítá zběsilý slunce, který střílí po trávě, no. Dobrý. Nebo střílí úplně náhodně. Jak to, že střelilo po trávě a teď už ne? Až tam vlezu teď. Tak je to náhodný, nebo 10x vystřelí nahoře a potom po trávě? 2, 3, asi to nebude náhodný. 4, po trávě. A teď úplně jinám. No, podle mě je to nějaký úplně celý náhodný. Radši pryč, radši pryč. Zabít. Dobrý. Tohle taky zabiju. Teď budu v bezpečí. Když tak stihnu uhnout. Tak. Ježíš, voda. Ale ta jsem říkal, že na mě bude hodná, jak jsem to vyvěštil. Do prčíc. No nebude hodná. No tak to jsem nevyvěštil dobře. To je blbý to padání šikmý. Ono to někdy prostě padá rovně dolů a někdy šikmo. Jak to sakra je? Teď to padá šikmo. A jak to, že předtím jsem spadl rovně normé? Teď se asi nerozeběhnu. Teď se taky nerozeběh. To jsem z toho blázen. Prostě jdu. Spadnu. Jdu. Opravdu musím udělat jenom... krůček, abych spadl rovně. Tomu mám věřit. No si jo. A když už teda jedu šikmo, tak už to nezastavím. Tak už můžu jet jenom šikmo zpátky. Nebo když udělám úplně krůček. No, taky ne. No tak to potom se to blbě koriguje. No ale teda dobře, takže když já udělám takhle, tak spadnu rovně dolů. Budu tomu věřit, ale moc tomu nevěřím. Zase tady to posouvání v obrazu. Tak. Ježišmarja. Zabít tam nedostřelím, že jo? Dostřelím, aha. Minule to vypadalo, že nemám dostřel přes celou obrazovku. Já lezu i po koruně stromu.
Ale tak teď tady byla voda, teď je tady oheň, no. Teď mě tady zase zabijedu, ale když k němu půjdu a vystrčím nohu ven, že jo. Tak bych potřeboval mezi ty kostky skočit. Tak, tohle si teda vemu, když už jsem tady, tak slouží tě nějaký bonus. No a teďka musím, počkat, já si to musím natrénovat. A když budu padat rovně dolů a pak dám do stany, půjdu šikmo, anebo půjdu furt dolů, když pustím potom. No, půjdu furt šikmo, no. Jak už zapnu to šikmý padání, tak padám furt šikmo, no, tak to je blbý. No, to prčic. Tak to hodím to šikmý padání rovnou asi. A nebo bych takhle mohl vyskočit a teď to můžu korigovat. Nemůžu už! Dobrý, žiju. Nebudu to řešit. No tamhle to dole, jak to mám? Jetpackem leda. Zase voda. Moment, tohle nevím, vyskočím to. Aby si to odměřil na milimetry. Já to asi vyskočím. Uf! Protože tamhle dole to bych nepřežil. Nejdřív vyvraždit slunce. Co to děláš, máš skákat? Tak, je klid. Jsem tady. Tady bude ještě nějaká zrada, že jo? A tam nedoskočím. Tady je zrada? Co ta díra nahoře? Co s tím? No. Mám jít do dveří, ale... Jak si? Jak si není jak? Lezec. A jestli nemám spadnout tamhle ze zhora, to by jako vycházelo. Proč je to takhle blbě, ale každopádně nevím, jak se tam dostat. Nebo takhle nějak. Tady odsaď. Aha, no to bych neřekl, že to vyjde teda. O ten pixel. Ještě pět. Zapni to, jeď, vem si to, zabij ho. Ne, to je takovej blbec, on než to vypne ten jetpack. A pak ho vypne, když už nemá. No, úplně zbytečně zkažený život. To tady vypínám. Ať to jde hned, tak jsem to dělal blbě, no, asi, no. Padat, jo. Jsem se bál toho výbuchu. Hele, klas. Protože třeba v kontře zabíjejí i výbuchy. Než dovybouchne ten výbuch po nepříteli, tak je to furt smrtelný. Tady naštěstí ne, teda. A teď si to musím načasovat. Takže on vystřelí dozadu, střelí dopředu, mě stejně zabije. Já vyskočím zrovna, když on bude střílet po druhý nějak, nebo něco takového. Vystřelí. No, naštěstí ne. No, teď zase budu skákat někam do neznáma, do posunujícího se obrazu ještě ke všemu. Praštím se o hlavu, no, a je po mně. Takže tady jsem měl skočit buď úplně nejdál a přeskočit to, nebo spadnout dolů. A pak to vyskákat nahoru, no to by bylo šílený. A potom to nikam nevedlo? Tam byly jenom bonusy? F1 help. Blablabla, to mě nezajímá. Tak co to mělo znamenat?
Tak oni to možná budou všechny levely. I když asi teda se mi to nezdá. To by jich bylo dost málo, ale mně to bude stačit. No. Takže tohle víme. Tohle už by se mohlo jako automaticky přeskočit tady ty první dva, řekněme. To jsou takový ukázkový. Tady ty věci nad těma zabijáckýma věcma, to jsou teda na jetpack asi. Ale tady jetpack není, ne? Tady v tom levelu. Takže je to tam jenom tak, nebo co? Sbíral všechny věci, tak bych, no nebo kdybych si přečetl informace, jak tam by bylo napsáno třeba za kolik bodů dostanu život, jestli vůbec. No tady jetpack nebyl prostě, tak já nevím. To je tam jenom tak, aby mě to lákalo. Občas to bývá. Třeba v Super Frogovi námize. Ve sněhovým levelu. A je po mně, tak jsem se radši zabil sám. Jak je tam nedokreslený level, tak tam jsou různý bonusy a tam se dostat nedá, pokud vím. Takže takhle trapně úplně jsem zase zhebnul. Teď tím, že on vždycky skáče úplně do maximální výšky, i když nechci. Což je pak tady nebezpečný třeba vyskočit. Chtěl jsem vyskočit teď už předem. A zkusit ho trefit, ale bál jsem se, že nestihnu dopadnout a zabije mě. Přesně to riziko skákání. Mám dvě kšiltovky, takže dva životy. Takže když budu mít tři, tak jsem někde. A počkat, teď zkusím. Tak jsem někde sebral život. Nebo viděl. Zkusím padání. Paráda. A teďka se podívám teda sem, abych viděl, co tady je. A je to, tak tam bude smrt. Dobrý no. Je tam smrt, jasný. Ono to tam nahoru vůbec nevede, to je tam jen tak. Co to má být? Stejně ta roura, z toho jsem jako vylez a nemůžu. Nemůžu do toho vlíst. Tak to byla pěkná zrada teda. Skáču nějak moc předem. To bylo moc dobrý. Furt se mi tomu nechce věřit, třeba jestli tady nějaká tajná chodba. Takže by to byla taková zrada jenom. Jsem říkal, že budu sbírat, třeba mi to dá život, třeba za 20 tisíc. No, teď zase tady je to, abych studoval. V mezeře a tamhle dolů, takže zase je to tam bezpečný. Dobrý. Že on vystřelí zpátky. A sem. Zpátky a sem. Vyžeru. Tamhle nahoře je to teda dobře, jak já to taky vyžeru. Těch 20 tisíc vydělat. No, sakra, tamhle ty drahý, ty jsou u vody. Tam se bojím, ale sem se nebojím. Tam bych musel asi jetpackem. No, takže tady máme jetpack. Ale ten nesmím plýtvat tady na blbosti. Ty blbosti si seberu normálně ručně. Musím si vzít odemykání dveří. Jak to, že to letělo až sem? To bylo tudy, jo. Mně to přišlo, že to bylo nějak níž. Musím asi nějak zpátky. Já jsem si to nenačasoval, tady mě to minule odprásklo. Je to nějaký jiný. Aj, aj, aj. Dobrý.
Ne. Tak, teď asi můžu vesele vyžírat, asi. Sakra, já jsem si nezapamatoval, kde je ten exit. Jestli na něj potřebuji jetpack. Tak kde to teďka vraždí? Zase trošku jinde. No, ale já už vím, že on střílí dvakrát, Parchant. Tentokrát. Takhle blbě. To asi tam nestihnu, než mu vystřelí. No to nestihnu. Ani jsem se nestihl vrátit, nestihl jsem nic. Tak když on si tam dělá, co chce, že já budu tady nahoře. Tam je to všude nebezpečný. Jedna takováhle blbá obluda. Vystřelí a... A teď to má jinak. Teď to je v pohodě. Jsem měl asi odejít a přijít znova, aby to měl jinak. Takže vystřelí dozadu. To střílí asi po mně, on je to asi naváděcí na mě. Takže vystřelí dozadu a já jdu. Tak. Mám 15 000 žádný život, takže... Tohle to si tady teda vemu. Za 150, jo, co to je za almužnu? No to je, že tě 20 000 neudělám. Můžu rovnou vzdát. Tamhle nějaký lízátko, to by bylo určitě za hodně. Když tady tak osamocený. 16 000. Hmm. 16 900. To tady teda vyberu. Sakra. Nehryzne mě to do nohy, když tady zapnu jetpack. Tomu moc nevěřím. A zase, když pojedu ze zdola, tak mě asi nevystačí, ale já to radši vemu ze zdola, to bude jistota. No, takhle se to dělá. No. Tak, 19 800 a teď dostanu život. A běda, jestli ne. Ježišmarja, já chci jabka. Ježiš, jabko zapade, jo. Já se toho nedožiju, ani abych to věděl jenom, protože teďka umřu, to je jasný. Tady zase ten trávník, jasný. Horem. Jo, on mi přejede hlavu, no jo, no. Sakra. No ale to jsem teď zkazil už tam na začátku, takže to chce. No jo, jenže já potřebuji doprčit z těch 20 000, abych věděl, jestli to dává život. Určitě ne. Takže se tady budu zdržovat. No, 2200 za jeden level. Nebo za první, no, to je jedna obrazovka, takže tam toho bude méně, ale stejně. No, tady to, jako tohle nechápu, to je prostě jenom lákadlo. A nebo kdybych tam spadl, tak se tam odevře nějaká tajná chodba. Jenže já tam nepolezu, protože tomu nevěřím. Tady tu pajdu mám sbírat takhle složitě. Je to divný docela, jako kdybych tuhle hru měl doma, tehdy, tak tam budu zkoušet padat. Protože bych to chtěl zkusit zjistit, jak se to bere. Teď se úplně nechce kvůli tomu ztrácet životy. Ale takže bych to na začátku hned nějak zkazil, tak pak bych to mohl zkusit. Sedm tisíc 700. Dostanu nějaký 2000 za konec, jo? Nebo něco takového. Nebo vůbec něco. Musím dávat pozor příště. Takže pistol mám. Prčic, to nevyšlo. Sakra, ten vypadá jak z Duma. Tak teď už úplně blbě.
Taky ne. No konečně. Teďka jsem za tu dobu vyšel ze cviku, ze skákání, takže se tady zabiju. Ježíš, on tam vyleze? Už myslel, že je to tady míru milovný. Jak to, jak to, jak to? Do prčice. Tam měl vylíst a umřít. Co to měl tak krásně načasovaný, akorát je úplně blbě. Kdybych to neměl blbě načasovaný, tak jsem to měl načasovaný dobře, no. A všechno by fungovalo. Tak, jak jsem si to vymyslel. Už je tady. Ještě, že jsem ho netrefil, to by mě naštvalo, kdybych ho dostal hned na první ránu. Tentokrát. Kolik mám bodů? 9400. Málo. Prsten za 200. Já. Hrůza. 1400 jsem stál. Tak už do té smrti nejdu, tam to lákadlo nahoře. Mně to furt přijde, že je to jako někde nějaká tajná chodba. No ale já stejně nevím, jak dál, i kdybych se dostal, tak tam jsem se dostal, takže tak jsem... Aj, ježiš, tenhle level nemám rád tady. Tady s tou koulí, co tady blbne, po každý jinak. Střílí tady do mezery jednou, teď pak dolů a pak se tady můžu schovat. Já jsem si to nevypočítal, jestli... Jo, dobrý. Aby mě to tady asi neusmažilo. On to střelí dozadu, já můžu jít. Tak teď to bylo v pohodě. Tohle už tady žrát nechci, to nejdřív přežiju a pak to vyžeru. A nebo prostě se dostanu dál a uvidím, nebudu to žrát, to akorát zpomaluje a stejně za to podle mě ten život nebude. Takže já z těch 20 000 naberu úplně normálně, tím, že půjdu dál. A kdyby náhodou mi to dalo ten život, tak příště už to budu vyžírat, abych ty životy měl potom do zásoby. Ježišmarja, co tady s tím zase? Teď by to mělo být bezpečný. Pane bože, on střílí zepředu, já koukám, že je to bezpečný tam, kde chodil. Ne, takhle by to nešlo. Jak jsem to udělal předtím na poprvé, že to jsem to prostě přežil? Nebo jsem to taky nepřežil? Za tisícovku odemykání. Se radši schovám, podívám se, co on tady vymyslel. Střílí sem. A nad to, takže je to bezpečný. A ta druhá střela, nad to, jasný. Tady je to bezpečný. Vystřelí dozadu a jdu. Tak už se sem nikdy nevrátím. Musím ho vzít spodem. Tamhle ta... To není lízátko, to je nějaká kouzelnická hůlka určitě. To bude určitě za hodně. Aspoň za 1000. Bych to tak typoval. Mám hodně toho jetpacku, tak bych se tady mohl trošku vyžrat. A koruna vypadá, že je za 1100, nebo prostě za víc než 1000. 18 100 a ani jsem se nesnažil, no tak to vůbec nemá smysl tam vyžírat ty nuly. Ježišmarja, jsme zase tady. No teď je to vidět, že mě to tam... No, jako je tam mezera, no. Takže já to musím proběhnout, jo. To jsem probíhal minule. Asi jo. Střelí, skočím a poběžím. A seberu ještě tu pistoli cestou. Střelím. Proč skáču? Zabiju ho, parchanta. Tak, to taky. Já budu připravený utíct, no, dobrý. Zase posunovací, že jo? Samozřejmě. To byla ostrostřelba tohle. Ale život. Za 20 000. Opravdu, že jo? Ale já to stejně vyžírat nebudu. To jich měl tady 22. To vůbec se nevyplatí.
Tyhle červený docela se taky nevyplatí, ale Ježíši Maria, tady zase to šikmý skákání. Nebo padání spíš. Tady by neměl být problém. I když to vypadá složitě. Já jsem s tím počítal, mě nepřekvapíš. A teď už nebyli střílet dole, jo? Tady do protisměru ho zabíjet. Ale jde to. Tamhle jsou trubky, ty mě mají asi nasát. Protože jinak tam vlastně nemá cenu chodit, jo? By mě to asi mohlo nasát tady odsáď. Ještě teda podívám. No, to už jsem tady. To mám otevřený. Můžu střílet. Jo, počkat. Tam jsem se dostal tady tou hlavou, že tím pixelem. To je, okay. To je divný teda, ale dobře. No. Ani to neskoušej. Radši zabiju takhle jetpackářsky. Já bych mohl jít horem. A to by bylo k ničemu. Já půjdu na mé tudy a tak ho normálně zabiju. Nezabiju, normálně ho nezabiju. Jak je to možné? Vystřelí, vystřelí. Vystřelí, vystřelí. Vystřelí, vystřelí. No to jsem mohl udělat rovnou, ne? Já tam vlítnu jak pako. No, tohle zabiju jednoduše, on se nemůže uhnout. Tohle si teda vyžeru, když už je to tady takhle blízko. Tamhle je odvírač, no a tamhle je právě ten problém. Já musím spadnout dolů a rychle ho zastřelit, to je úplně nesmysl. A nebo jsem říkal skákat do dálky, že jo. Ale to byl nějaký ještě větší nesmysl. Takže já se musím trefit mezi ně. A ještě tam spadnout ve chvíli, kdy ho... To je nesmysl. To radši skočím do té dálky. A to nešlo. Tam je zase mlácení se o hlavu. Tamhle... Jetpackem tamhle do exitu. Nahoru do těch dveří. Hlavou. Já mám jetpack. Ježišmarja, tak co tam blbnu? Pane bože. Moment, ale ten potřebuji tady. Když si ho tam vyplejt vám, tak. A možná ho nemusím zabít toho dole. Musím, ale nemusím teďka mu tam hnedka skákat asi. Čekaj, co když takhle jako vyskočím, praštím se do hlavy a zapnu jetpack. Jo, to by šlo. Tak. A jsem si moc nepomohl. Tamhle bych mohl mít hromadu peněz. A pak se nedostanu do exitu. A mám nula životu. To je blbý. A nijak mi to nepomůže v tom zabít tady toho páprdu. Kdyby tam bylo nějaké doplňování jetpacku, jak by to šlo. Takže já tam nemůžu. Já musím zapnout jetpack tady, jít dolů. A zastřelit ho. Ale tak, abych měl úsporu toho paliva nejvíc. On střílí vždycky, když je tamhle pod tím prostředním jabkem. To si nenačasuju, protože ten jetpack má nevím jakou rychlost a nevím kde budu a tak. Takže tam prostě někdy půjdu a musím tam vlíct, až být otočený doleva, až když on půjde doleva. A včas ho sejmu. No tak to chci vidět. To mohu už dávno vypnout ten jetpack. A já jsem se soustředil. No a teďka bych potřeboval tady vylítnout, ale tam mi dojde jetpack právě. Takže já musím vyskákat tudy.
Neměl být úplný problém. Tady je to stejně problém přeskočit jako sem. No a jak to mám asi tamhle to vyžrat? To přece nejde. Jde, ale za cenu ztráty života. Abych to vyžral, kdybych měl životy, pak bych umřel a pak bych šel do exitu teprve. A k čemu to bylo? Jako abych měl větší skóre. A minus život. Možná bych dostal další, ale to asi těžko. Tady to je 2, 4, 5, 6, 7 tisíc bych za to asi dostal, plus minus. Takže já vyskočím, zapnu, popoletím, vypnu. Ty blbče, on to... Teď jsem to ale mačkal správně. Takže předtím to bylo taky dobře. A on to nechtěl zapnout. A jak jsem to zmáčk víckrát, tak on to zap a vypnu. Jestli se mi tady neblokují nějak klávesy. Už jsem mohl být v dalším, i když nevím, jestli by mi ten jetpack vydržel, teda já jsem měl málo. Sakra, jsem to odstartoval něčím jiným. Aspoň do toho dalšího se potřebuji dostat. Nutně. Když já bych se chtěl dostat do všech devíti, jestli, abych zjistil, jestli to je na hru konec hry, což by mi přišlo divný teda. I když je to takhle těžký. Tak když potom člověk ví co a jak a už to umí, tak by to dal hned na poprvý. To by byla krátká hra. Ježiš, tady bude zase ta pasáž hrozná. Tady ještě ne, v tom dalším levelu. To je úplně nejhorší pasáž z celé hry zatím. Jak tam lezu přes tu kouli a pak se přes ní vracím ještě. Zase jsem se nepodíval, kolik mi to přidalo. Já myslím, že dveře přidávají 2000 bodů. Tohle ještě v pohodě level. Akorát tady je to blbý s tím skákáním, že... Nemůžu si prostě vyskakovat, když se mi zachce. Protože nestíhnu. Kdybych aspoň když dám dolů, aby to padalo okamžitě dolů. Tak by to ještě šlo nějak ovládat, ale já takhle vyskočím a pak už musím prostě jenom čekat, jestli mě to zabije nebo ne. Toho mělo sejmout. Moc brzo. No prčic blbě. No, kdybych to trefil ve správný vejšce, tak už je po něm. Teď ho to dostane. Jak to? A to jsem s tím počítal, že mi to nevíde náhodou, že to budu korigovat. A stejně jsem to neustál. A bylo by dobrý taky... Je teda dobrý, že se tady neobjevují znovu ty nepřátelé aspoň. To by bylo úplně na palici. Ale mohl bych jako s tím životem pokračovat od té obrazovky? Jsem to radši rozmyslel, jsem počítal moc brzo. Kde jsem skončil? To nemusel chodit znovu. Vždyť jsem tady udělal jenom pixelový krok. A jak to, že to nejde, no, tohleto. Jeden život. To snad není pravda. Tam nepotřebuju nepřátelé, tam stačí dát jí díru a hotovo. Ani nepotřebuji používat ten jetpack. A tady vůbec ten jetpack nepotřebuju. Mám na sežrání tohodle. Zase jsem se nepodíval. Tohle je ten level, který nesnáším.
Respektive level je v pohodě, ale tady ten nepřítel, tenhle ten, co se tady pokaždý dělá něco jiného. Střelí, vystřelí, vystřelí se, jo, je tam pořád bezpečno. Takže takhle počkám, spadnu, schovám se. A on vystřelí dozadu a já jdu. No, je to nakonec jednoduchý, ale zpátky jsem to ještě nevychytal, zpátky jsem umřel vždycky asi. Jetpack, zase zpátky. A když půjdu prostředkem, tak mě zabije, to už víme. A když půjdu horem, ale tam taky střílí, ne? Tak tam mě taky zabije. Tak já musím asi chvíli počkat. Já nevím. Půjdu horem. Já, dobrý. Rychle pryč. No, nejhorší, že přes tu mrchu musím třikrát. Tam, zpátky, tam. Že by mě tentokrát ani jednou nezabila. Tak jak střílíš teď? Je tam furt místečko, je to dobrý. Tak, jak vystřelí dozadu, tak jdu, jsem se lék, když jsem to měl vyměřený. Mně se zdá, že to nějak posunul, než jsem sem došel, ty střely. To vytěsilo. Tak. Mě může pořád všechno zabít, ale teďka už bych to mohl dát. Ne, tam nechci. Body taky nechci, to je na mě málo. Tohle si vemu, mám při cestě. No taky. 15, 300 pade, 16, 17. 2000 to dává. Dveře dávají 2 litry. Tak, jak to, že se nehejbe? Protože jsem se ještě nehnul. Aha, ono to začne fungovat všechno, až když já začnu se hýbat. Tak jabka tam nechám, to taky nemám rád. Vystřelí pozemní. To je mi úplně jedno, že vystřelí pozemní. Nebo není? Když vystřelí pozemní, tak potom střílí tamhle dole, ale to je mi taky asi jedno, nebo já nevím. Prostě vystřelí nahoře a vylezu dů a dů a dů. Že vystřelí nahoře. Vystřelí nahoře a dů, dobrý. A pak střílí ještě nějak blbě dole, počkat. Necháme ho na trávě, jednou projet. Na trávě, pak střílí tady někde dole. Tak, díka nahoře a dů. A pryč. Co mě udělat, dokud to šlo? Pokud jsem byl dole, do prčice, že ho budu blbě trefovat, on vystřelí a vyskočím a zabije mě to. To už vím. Uf. Tak. To přežil. Zázrak. Ne, ne, ne. Šikmo, neskákat. Nepadat teda. No, tak tady to bude asi loterie, než ho trefím. Tak. Tak, jsem tu. Já si vemu jenom kvůli té barvě, jinak body to stejně žádný pořádný nedává. Už mám vychytaný. Když se ten šikmej pad má řešit na dlouhý trati, tak to ještě jde, ale když to je někde blízko. Hlavně nestřílej dole. Ježiš, to je parchant. Udělá přesně to, co mu říkám, aby nedělal. No ale tamhle to nahoře. Jetpack nemám. To furt nevím, jako a ta díra, to je divný. Tady budou nějaký tajný chodby, o kterých nevím. Úplně jasný. Bych měl už dávno 10 životů.
Dost, jo, 20 tisíc už mám. Počkat. Ne. Prčíc. Uf. V klidu to bylo, jenže jsem tady vyplýtval půl jetpacku a já ho budu potřebovat tamhle do exitu. Tak to abych ho nikde neplýtval, já budu muset ale. To jsem dělal blbě do prčic, tady jsem vůbec neměl plýtvat ten jetpack, no. Tak to už je zase v háji asi. Zase na druhou stranu je blbý, že když já umřu, tak už nemůžu sebrat ten plný jetpack, takže to jako pak už nemůžu udělat, jo, nebo co? Když ho někde tady vyplýtvám. Jedna rána, druhá rána, pak skočím, zabiju. Jedna, druhá, skočím, zabiju. Co takhle vylezu, to mě nezabije, doufám. Budu vyčkávat, jak on střílí. Hodinu nic a pak to. Takže ten je hodnej, to je dobrý. Ježiš, to je tohle zase. Ono by to bylo těžký, i kdybych měl spadnout tamhle ty chapadla, kdyby tam nebyly. A měl bych tam spadnout a pak tam padat k tomu. A oni tam ještě jsou navíc. No tak co s tím? Minule jsem lítal tam doprava, to bylo zbytečný. To můžu udělat rovnou teď. Zapnu jetpack, sjedu dolů, odprásknu to. Jenže on se ještě posune v obraz, takže mi to úplně všechno otočí. Takže já nejdřív půjdu opravdu doprava, pak mi nevystačí jetpack, to vím. Tak. Je to šlo udělat ještě tamhle, kdybych zprava tam spad. Povedlo se mi spadnout rovně dolů ve správný čas a zabil bych to. To se mi nemůže povíct tohle. Ale aspoň ušetřím jetpack, kdyby se mi to povedlo. A kdyby ne, tak se mi to nepovedlo. Protože tohle to je hrozná plejtvačka, to nemůžu dělat. Na trénu padání, tady radši ne. Musím spadnout, otočit se, odprásknout ho. On střílí, když jede sem. Takže když odjede střela, tak já padám. Tak, moje strategie vyšla, ušetřil jsem jetpack. Jo. A teďka buď to můžu zase vyskákat, jako jsem to dělal minule, a potom přelítnout, jak se mi to nepovedlo, anebo tady odsaď nahoru přelítnout. To by trošku sežralo víc jetpacku, ale bylo by to bezpečnější. A když zapnu ten jetpack nahoře ve výskoku, tak to bude skoro na stejno, takže já to vemu tudy. Ať jsem moc tamhle tou kšiltovkou ve zdi, radši ještě pixel. No, uvidíme, snad mě to nezabije. Vypni to! Tak. No. Tady bych mohl ještě... Počítal jsem s tím, že mě to zradí. Taky, že mě to zradilo. Tady už by to mělo jít jenom takto. Jsem tam. Dobrý, level 6. Nebo 7 teď? 7. A sakra. Tamhle něco lítá ve vzduchu. Nějaký poklice. Takže já asi radši spadnu dolů a zjistím, co to dělá. Nejdřív. Než si vemu tu pistoli. Ještě jsem to udělal. No tak to si děláš srandu. Nejenom, že to tam takhle blbě lítá, ještě to střílí. Teď to bude dole, tak já vyskočím. A ono to střílí nahoře. V prostředku, to nevím, jestli... To mě neohrozí, ta střela, takže jenom von. Ale pak, když budu skákat zpátky, tak mě to ohrozí. A já už bych zpátky asi neskákal, abych ho zabil. No takže bych skákal zpátky, já jsem myslel, že bych skočil rovnou dál, ale to nejde, on se točí takhle blbě. Takže já skočím tam, když on bude dole, skočím tam, seberu to a hned mám stihnout skočit zpátky. Nebo na místě ho mám nechat podjet pode mnou nejdřív. Skočím, sežeru to a pak mě zabije, jo, takže
Takže to ne. Takže já skočím, seberu to. Budu tam stát, jak pako. Až pojede ke mně, tak vyskočím. On podjede pode mnou. A doufám, že během toho, co vyskočím, tak mě nezabije tamhle ta druhá střela, která tam letí úplně z druhého konce obrazu. Teď. Takže to musím, až tam poletí ta střela, až on bude dole, tak já musím skákat. To je hrozný. To prčic, to nejde, tohleto. Bude trošku dál než dole. Teď. No, to se přesně stalo, no. Takže jsem si to potvrdil. Ne, já potřebuju. Hele, teďka ale už to mám, to už to nemusím řešit. Já jsem potřeboval skočit na místě, no. Si člověk sám sobě nevěří a takhle to dopadá. Tak bych měl nějak trefit ještě. Tam asi nedoskočíme, takže počkám, až on... No, stačí mi. A radši počkám, až vystřelí tu spodní střelu, teď. Teď tam půjdu. Teď ho budu vraždit. Tak. Ještě mám život. Taky bohatý na životy dneska. Tak, tamhle dole je zase ta hůlka, která nevím, kolik dává hodně peněz. Možná, že bych za 40 tisíc měl zase život. Dobrý, no, tak už život nemám. A to vypadalo, že to v pohodě přeskočím. Za stolik mě to nevyděsilo. Taký velký hitbox. Já jdu radši pryč. Počkejte, já to bezpečně zabiju. A teďka tady nebude střílet, jo? Když je dole, vystřelím, tak je to na prd. Tak musím vystřelit, když je ve tři čtvrtě. Čekat. Teď. Trošku díl. Teď. To bylo asi na stejno. No, bylo dobrý. Asi teda vemu. No, tohle bude horší. Nebudu to brát. Já mám jetpack, já nevím, co tam na mě čeká. Musím být připravený ho zapnout. Proč jsem ho vypni ho. Ježíš, on mě zabije dozad. To jsem měl letět furt pryč dál. Tam by byl určitě už klíč. A tady tohle by už zabil, no. Nějak z tamtý strany. Jo, z tamtý bych ho zabil úplně v pohodě. Měl jsem tam na tu pravou plošinku spadnout dolů. To je škoda. Ještě jednou to dám. Doufám, že se dostanu dál, nebo aspoň tam, kam jsem se dostal, protože to většinou pak už vypadá, že se nedostanu ani z prvního. Tady mě naštěstí nemá co zabít, takže z tohohle se určitě dostanu. Musím přežít zase ten hroznej level, ten modrý. Kde třikrát jdu přes jedno a toho samého nepřítele. A pak už je to v pohodě. Pokud vím, co se tam dál děje. No. Ale skoro bych i věřil, že to bude mít jenom těhle 9 levelů. Díky tomu, že je to udělaný tak jako nepřátelsky, že mám skočit do další obrazovky a nevím, co tam je. Kdyby tam bylo třeba 100 levelů, tak tam asi takovýhle pasti dělat nebudou, ale kdo ví, no. To jsem si přesně myslel. Tohle jsem si nemyslel, že ho trefím teda. No, mi to jde. Tak to skončím hrozně teda. Tady mi to zase nepne to. Minule jsem tady ztratil přece 2 životy, no. Prčic. Dobrý.
sežereme, zdrhneme. Tak, jsem ve čtvrtým. Čtvrtý, to je ten hnusný. Čtyřka je moje neoblíbené číslo. Ještě když jsem bydlel v paneláku, tak se mi nelíbilo ve výtahu. Nelíbilo číslo 4 označení, to bylo takový ošklivý. No, takže on zase, počkej, musím, jestli tamhle pod nohy mi, dobrý. Takže sem, jdu, spadnu. Dobrý, střelí dozadu, pohoda. Kdohle ještě jako jde, on, nevím proč už tady nedělá to střílení po zemi. Nebo jestli to dělal někde jinde, když jsem to hrál úplně poprvé. Možná jsem byl nahoře a ne, nebyl jsem dole, přece jsem tam spadl dolů a on mi to tam střelil pod nohy. Tak já nevím, proč teď už to nedělá. Ne, tam nechci. Je voda ve vzduchu, vražedná. To je taková trošku škoda, že tady je třeba oheň, voda a tak, a ve skutečnosti to ale jsou úplně stejně nebezpečné věci. Že to nemá žádný rozdíl. Ne, takže jak jsem to tady udělal, je nějak úplně haluzácky, že chvíli jsem počkal, pak jsem šel. Teď jsem počkal nějak moc dlouho do prčic. On neumí lítat šikmo. To by mi stejně nepomohlo, asi by mě to dohnalo. No, no tak život v háji. Do prčic. Tohle je hrozně únavný level, že se tady musí furt zpátky, tam zpátky. Chápu zatím ten nápad, ale teda to otravní. Moment, jo, já jsem to zabil. Teďka jsem tady z toho úplně vykolejnej, teď vůbec nevím, co se tady děje. Bez toho nepřítele to tady vypadá úplně cizí. Tak teďka už bych měl dojít normálně do exitu v pohodě, takže tohle. Život dostanu za 20, to bude taky dobrý. To je ještě teda daleko. Tady cestou vemu tady ten. Já si tam teda posunu nejdřív obraz radši. Cestou vemu prsten. Tak. 16 700, takže za chvíli už to už vypadá, že jo, bude život. Mohl bych mít 4, no nevím, když tohle to zase. Vystřelí, půjdu. Ona ji nemusí střílet, že jo, protože já tam nedoskočím. Takhle dolů a pak. Teď bude střílet. Ne, teď. Tak a rychle pryč. A zabít ho. Tak tohle odprásknu tady, až se tam nachomejte. Udávat bacha, kdyby náhodou střílel. Tak. By se dalo naučit, možná, jak nepadat do vody. To by se určitě dalo naučit. Kde to slunce zrovna je a kde vystřelit. A pak by to bylo, kdybych to nemusel tady 10krát zkoušet, ale bylo by to jasný. No, takže všechny životy váhají úplně zbytečně. No tak ne, teďka to teda nevidím, že bych se dostal někam dál. Tady to vypadá jako, že by tady měla být nějaká tajná chodba tady. Nic. Nic. No, tady jsou zase tyhle ty. Čím víc se toho bojím, tím je to horší. Ještě potom vyzkouším v tom druhém levelu sbírat tady ty diamanty nad tím, nad tou jistou smrtí. I když to bude na ten jetpack, ale v tom levelu jetpack není, takže... No jsem to mohl zkusit teď, jo. 19 900, já už ani se nedožiju toho života. Počkat, jabka tady sežeru a mám to. Tak. Život mám.
Co to bylo? Jak to, že jsem vyskočil nahoru? Tady je nějaký. Tady něco je? Já chci tajnou chodbu. Já lezu po měsíci. Co to má být? To je tajný, tohleto. No nevím, třeba mi to má jenom takhle pomoct, ale já jsem se chtěl někam dostat. A nemůžu líst tady po hvězdách třeba? Můžu. A můžu líst po hvězdách. Není to nějaká chyba spíš. No, už jsem se radoval, že vylezu z nějaký tajný díry. Prd. Jo, počkat. No jasně. No, já už se tam nevrátím teďka, no, tak. Já jsem měl vylíst určitě. Pak bych šel horem, kdybych tam nějak došel. Pak bych tam vypadl z té díry. Tady. No jasně, to by určitě šlo. Budu muset zkusit asi ještě jednou. To nemůžu nechat jen tak. Jenže já už to stejně teďka dohraju. Ježišmarja. Takže nejdřív nic. Zachovat klid. Ono to nemůže sebrat. Aha. Dobrý. Stačí nepanikařit. Takže jetpack mám skoro plný. A tady už to umím. Ježišmarja, to je vlastně tohleto. Já jsem to skočil moc brzo, já jsem čekal, že bude střílet rychleji, to pako pomalý. Dobrovolná sebevražda, nula životů. Tohle je horší to dole. Jsem zapínal ten jetpack. Nezapnul se mi, ještě že jsem to vychytal. Tady udělal ten krok. No, to je co. Tak tady asi nemám dělat krok, ale mám prostě jít rovně a hnedka jak začnu padat, tak prostě dát doleva. Že tady riskovat, že to udělá 2 pixely krok a rozjede se to do zdi, tak to je nebezpečný. No ale mě víc zajímá teďka ta tajná chodba. Bohužel já i za tím hnusným ledlem. To budu muset ještě přežít. Jo, tohle jsem taky chtěl, no. Tak to taky vyzkouším. Tady jsem se možná ještě mohl vrátit. To bych ještě chápal, že se tady vrátím. Skočím tam, seberu to a vrátím se. Ve vzduchu. Ale tohle. A? Tady odsaď se už vrátit nejde, když tohle chci sežrat. No není tam, to tam je na nic. A tohle taky teda. Tyhle ty diamanty dole. No, tak tohle ještě v pohodě, no. Takže všechny levely nedodělám, to je jasný. No prčit, jsem zapomněl vystřelit. Co mi to vymstí. A napravil jsem to. Ježišmarja. To bylo nebezpečný tohle. Přesně míření.
Tak. Tady se mi musí použít, podařit ten pixel skok. Jinak to musím skorigovat. Dobrý. Sežereme a jdeme dál. Teď bude ta hrůza. Čtvrtý level. No by bylo možná lepší, kdybych tady rovnou do té příšery naběhnul a zabil se o ní. Abych ji tady nemusel řešit hodinu. Je to těsný teďka. Vezmu jetpack, zase zpátky, tam umřu. Ta zpátečnická cesta je nejhorší. Utíkej. Bych bezpečí a rychle pryč a už se tam nikdy. Vrátím se tam ještě, bohužel. Zapnu radši už tady nahoře, nebo mi ujede noha. Když jsem se jednou dostal tam, tak se tam dostanu po druhý. Život už mám ale ztracený dopředu, takže to je jedno. Vyměřil, ale teď už jsem zkušený, takže to dávám na poprvý. Žádný čekání hodinový. Tam to lezu. Tady mám dost jetpacku, že bych si vzal tamhle tu. Bych mohl. Tady zase nechci úplně plejtvat. Tady to, že bych si vzal. To nedá ani litr. Trapný. Tak. Tohle teda sbírat už nebudu, protože mám málo. Co by mi to vystačilo, ale nebudu riskovat. Když vystřelí dole, tak půjdu, to mi minule vyšlo dobře. Tak, teď mi vystřelí ještě, já vím. A jenom to projdu, ale mi to volilo záda a hlavu. A nakonec jsem zvítězil. On je nahoře. Teď. To je pozdě, tak musím dřív. Teď. Taky brzo zase. Tak. No a tady bude to lezení. To asi teď ještě ne. To ještě nemá smysl. Tady mi to může jenom trošku pomoct. Možná ten měsíc mě tam měl jako nalákat. Sakra. No to je dost. Tak, život. Teď já vylezu. A tady bych potřeboval vylíst nějak nahoru a doprava. Tak, akorát ještě kousek dál. Tak a jsem tam. Mahaha. Takže to nepůjde. Tomhle všemu se vyhnu. Nic si tady nepozbírám, jenom tuhle tu. Tohle mi to ještě zabije, ne? No nevím, kolik mi to dalo, teda 1000.
ta koruna, jestli se to vyplatí. Ale to už jedno. Ale bylo to takový snažší. Takže tady zase zachovat klid, takže jo, jsem říkal. Je to v pohodě. Tak aspoň jednu tajnou chodbu jsem našel. Jednou, po druhý, zabiju. Vystřel. Zabiju. Tak, tady zapnu jetpack. Projdu. Prčit. Tady musím, jsem říkal jinak. Doprava a doleva. Tak. Teďka tudy vylítnout. Je to. Čekat, to nepřeskočím, ale můžu to... Já bych to přeskočil dokonce snad i. Ježišmarja, ujíždí s těma očima ten obraz. Aha, to je hrozný. Zapni to, ono se to nějak nechce zapínat, asi mi to ty klávesy nějak fakt blokujou, když jdu do strany a do toho chci zapnout jetpack, tak se to neudělá. Ježišmarja. Jo, takže teď to musím načasovat a skočit na místě, tady všechno známe, musím nic vymýšlet. Takže já tam skočím, pak nadskočím a pak teprve uteču. To teda nevím, ale uvidíme, no. Takže sejme stejně, no, tak já nevím. Tak asi musím stát na místě a se střelit, no. Jinak už nevím. Tak, tu hej. Bude horší. No, zadařilo se. No, takže tady bude něco, jak jsem říkal, že musím zase utíct hned dolů. A nebo ho sejmu, já ho nejdřív zkusím sejmu, když jsem tady teď takhle odvážnej. Ne, to nepůjde, je tady v blbý pozici. Čekat, já budu blíž. Se mi bude líp ladit, střelba. Tak, ať je hodně klid. Jetpack máme. Jajajaj, pryč. A sem jsem chtěl spadnout, tak. Ale chtěl jsem zůstat na tamtý obrazovce, no. Ale to nevadí, tam je odvírák. Prčic. Jak to, že to lítá přes to? Jak to, že jsem tam na to nepřistál? Co to je? Jak to, že mám zaplej jetpack? Jsem si zapnul sám? Asi. No, takže mě ještě zabije. Mohl jsem vidět další level. Kdyby tam nebyla podvodná plošina. Uf, hezky, já jsem se ještě dostal do dalšího, tak to jsem nečekal. Nula životů. Ještě tři levely. Tady je to bezpečný. Tyhle ty nepřátelské. Já tomu nevěřím. Asi někde pode mnou propadne určitě. No teď to říkám. Ještě jsem tomu nevěřil. A čekal jsem to. Takže opravdu to nebyla chyba, je to vlastnost těchto plošin. Zákeřný. No to je dobrý, no, jak já jako poznám. To nepoznám, ne? Která se propadává. Počkat, podíváme se tady. Vypadá to nějak jinak. Třeba pixel nějak jinak.
Jako nevypadá. Nebo to nevidím. To si budu muset asi pamatovat, no. Ale tady, než si to zapamatuju, tak umřu. Říká, tak vezmeme to logicky. Tady odsaď jde skočit jenom tady na tu jednu. Tak tadle musí být pevná. Tady odsaď tadle musí být pevná. Tadle taky. Asi bych měl jít pro tu pistoli. Tady budou všechny pevný, jo, jinak bych se tam nedostal. No počkat, tam mám jetpack teďka. Musím být připravený ho zapnout. Tady bude děravá, nebude. Tak já tam vylezu tudy. Aha. Nic, já tam teda vylezu. Tak, takže tahle nalevo je děravá, ale to už mi je jedno. Nebudu plejtvat. A budu připravený zapnout jetpack, kdybych skákal blbě. Tady asi taky zapnu. Tak. Je zase nějaký prďola, který jsem hnedka oddělal. Co to? Co to má být? Tady jsou samý jetpacky. To se mi nelíbí. Ještě nějaká divná hudba. Moment. A co dál? Dáme to fialový, že by bylo průchozí do strany. Není? Tak to bude někde tady nahoru, ne? Asi tolik jetpacků, že já mám zkoušet tady. Kudy se má jít? A že bych měl jít jako nahoru tady hlavou, jo, to prolíst, to se mi tak nějak nezdá. Tak já ještě stihnu zakysnout s posledním životem. Těma jetpackama určitě mám najít nějakou průchozí plošinu, ale tady leda fialová je nahoru. Tam jsem to jakž takž prošel, ale ono to šikmo neumí chodit, takže bych všude musel zastavovat a zkoušet bourat hlavou. Jinak fakt teda jako nevím. Ale asi jo, protože tamhle je díra ve stropě a tam tu bych měl propadnout potom. No tak jsem se jenom netrefil někam, tak to už neudělám ani, protože jetpack není. Takže někde tam musí být díra. No. Kdo ví kde. Kdyby to šlo šikmo chodit, jakože bych brousil hlavou po tom stropě a pak zapadl do té díry, jak by to šlo, jenže já takhle musím všude zastavovat. A na začátku to nebylo, tady to taky nebylo. Tady propadnou. Šel mi jetpack. A tím pádem jsem skončil. Teď už to nejde. Už se můžu maximálně tak zabít. No. No tak to bylo všechno. No někam jsem se dostal teda. A docela skoro tam asi víc levelů možná nebude. Jestli jo, tak by to bylo na dost... Na dlouho, no. Je škoda, že se tam takhle dá zablokovat ten level. Protože tam by mohla být normálně díra viditelná, že jo? No ale asi, aby natáhli životnost hry, no. No nevím, jestli je to dobrý způsob takhle to tam zkoušet a pak kvůli tomu umřít, že nevím kudy dál. Taková škoda, no. No má to pár nevýhod, který jsem všechny řekl v té hře. Třeba když jdu a posouvám ten obraz, tak nevím, kam skáču. A někdy je tam i nebezpečí, že mi to může zabít. Takže to je takový, jakože prostě nevím co. Potom to druhý nejhorší je to, jak padám z těch plošinek. Ale on šel na smrt.
Takže když opravdu chci spadnout jenom rovně dolů, tak musím o ten jeden pixel a to se strašně blbě ladí. A když už se rozeběhnu víc, tak padám šikmo a nejde to srovnat, abych padal jenom rovně dolů. Takže tím se blbě někam trefuje, což mě taky může stát života, taky se mi to několikrát stalo. No a to blokování toho té klávesy, to asi je problém jenom emulátoru, takže to bych tomu nevytýkal. No, tohle to je taky šílený, že to je devátý level. No tohle, co mi to teď ukázalo, tak prostě oni udělají level, který je devátý. To je asi poslední možná. Nebo předposlední. A oni tam dají všude ty propadávací plošinky, kde není vidět, kde je to propadávací. Takže ne vlastní vinou ten člověk tam umře. A pak musí hrát celou hru úplně znova, aby zase šel tam, přeskočil tu díru neviditelnou, u který se zabil, zapamatoval si to, kde to je. A zabil se zase někde jinde, u nějaký jiný díry. Tak to není moc veselý. Ale jinak je to zajímavá hra. No. Škoda toho padání šikmýho. Pak ten otravný čtvrtý level, ten mě teda nebavil, protože tam musí člověk jít jednou tam, pak zase zpátky a pak zase tam a pořád přes tu samou příšeru a nemůže nijak zabít. A ještě ona střílí po něm, takže a po každý trošku jinak. Takže to nejde tak, jako že by si to přesně tak naplánoval, aspoň teda poprvé to bylo úplně jinak. Teďka už snad všechny ty pokusy, co tam byly, tak ta příšera střílela trošku jinak do výšky. Ale pořád, jakože když spadnu tam za jeden roh, tak i když střílí trošku výš nebo trošku níž, tak mě nezabije. A jak jsem to hrál poprvé, tak jsem spadl za ten roh a ona střelila trošku moc výš a tam už mě to zabilo. No a potom ty nepřátelé, takový ty víka od popelnic, placatý, který nejdou vůbec trefit. Tam nevím vlastně, jak jsem to měl udělat, abych zkoušel jsem poprvé, když jsem to přeskakoval, tak jsem zkoušel vzít tu pistoli, skočit rychle zpátky, ale to mě sejmul. A pak jako vzít tu pistoli a skočit na místě, to mě taky sejmul. Tak pak už jenom vzít tu pistoli a jak letí ke mně, tak ho v tu pravou chvíli odprásknout, jinak fakt nevím. A hele, tady to ukazuje, že se dá líst potom. Tak tady z toho by se mohl člověk trošku přiučit. No, tady dál už tam neukazuje. No, takže to by bylo všechno. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a třeba si přát taky nějakou hru na přání, kterou zahraju. Takže příště zase u nějaký retro hry.